Mně nepřišlo hrozně dlouho to, co mám nejradši. To je, co mi dojde, no. Medvídky? Jo, třeba ty banasery, jak říkáš, přesně tak. To mi nepřišli, to je jardělý. Blade, myslíš třeba tohle? Blade, trčil si to, má ta banasery. Kurva, 20 vteřin, hoši, sorry, nejdřív si něco postavím, pak vás budu reagovat. Teď si něco postav. Já můžu chodit už nic. Máš 10 vteřin. Já tě můžu chodit tady. Mother Earth guide me. It is destiny. Mother Earth. Když se tu mám Beren? A? Kurva, to dostal blbě. Jak já totálně nevím, co tady stavím, já to hrál po druhém životě. Ty nevíš, co stavět nebo co? Ty vole, on má fakt ty banazory. To mi říkám. Ale já mám taková hodnou hodnotky. No jako já to dělám taky instinktivně, víš? No, to to zepřem. On pojede, připrav se na rejk. Ty jsi trapnej s těmi banazorama, vole. Nauč se jenom taktiku, nebuď sráč. On využívá to, co je nejlepší. Neříkej, že bys to nepotřeboval, kde bys to měl. Ne. Já to můžu říct, pač mě to nikdy nepřijde. No, to je to stěží na banažery, ale kdyby je měl, tak je postavit taky. Ne, nestavím na začátek. Ne, vůbec. Kolikrát jsem je postavil na začátek? No každý. Každý, když jsem měl, no. Říká Spellforce, který to v životě skoro nahrál. A zase říkáš úplnou sračku. No tak dvakrát, no, OK. Wow. Tak to přijde. Říkal, že prostě bude zase úplná přehled. Jo. Mi za chvilku se spadlo, tak stáhlo. Starcraft 2, takže. Starcraft 2 bys nás nehadil. Co? Dva, co mi hovoju, tak je byl... Počuval jsem se stalo mou bratovi. A on je malý... Můj brat má fajku, ne? A má stáka dvojku, a je počítač. Ukáže... Utianu, a je obroč. Víš, co se stalo? Stáka dvojka je vypadal procesu. A to je počítač, dokáže utianu. Obroč. Myslím, že to vůbec nezajímá, Narcos. To bude jako super normální, že ho ví, že to nezajímá. Když to vypadá procesu, tak v tom... To je jedno, tak ať mluví, když to... Teda se na to, co má dobu. Pokud má počítač, tak to asi už taskuj, ne? Potom vůbec nepojde. Tom. Nebo jde. Mě začínáš dávat nějak. No, to si ani nemyslím. Nemůžu to mohli, ale nemám žádný zíč. Pojď se drepiknout zase za chvíli. Myslím, že to já udělám, co to udělám. To bylo. To může být jeden mojí taktiku. A pořád já nic jiného nemohl postavit proti tomu. Pořád nemám zíč. Tak oni nejsou špatný ty kontrolové, že málo to má zíče mi. Vezma, no. Já nemám síč. Nejlepší úplně. Já nemám síč. Don't waste my time. No, ale furt ti chodí dost dobrý jednotky. Já nemám ale síč. Teď to projde na tobě zase. Lady, koupni se ke mně, co mám za jednotku, to je fakt dobrá. Nemá tenhle na hodně síč? Ne, nemá. Emperor. No, jdeme počkej, kvůli večeru, je malýho kraba. Karen? Jo, no. Tady to, toho jsem taky občas stavil. Ten je hustý, no. Tak špatný. Dobrý. A jde vajíčka. Archant. Nic nebude.
Ty už to propušoval, jo, Blade, dobrý. I am one. Our allies' town is under siege. Our forces are under attack. Rád bych postavil Mergedyho, ale Kiro postavil Infernála, takže pár. Ta Hydra mi dává. No. Ale nestačí na to. Nemám sieč. Co mám dělat? Build more farm. Just as a prostě troje. Jak tam je ten ghoul, jak on si to vrátí ty HP, že aj by se mi hodilo i ghoulové. Ale ty repitnou, to se. No, přišla mi další sračka, ach jo. Pod mení. Ghoulové, orkové. O těch bych neřekl, že jsou sračky. Už jsem tu! Orkové, ghoulové. Co? Jsi to použil? Zmrde. A kde už jdu? To jsem měl čekat. Já bych si nepomohl, kdybych čekal. Ano. Vy to nějak dáváte? Tak mě slyšel Balnazar, tak to je v pohodě. Vod jeden. Come on. Ježiš, čekaj. Jo, mám jak jsem potřebuji zjičet, jo? No. Já už budem maximum potřebuji zjičet, že už budem maximum. Ne, ty hry se stakují. Příjemně. To je hodně, když se to stakuje. Aspoň chaos bych potřeboval. Kde postavá bludička, ne? Hej, ví někdo, co se dělá z těch few people? Koho? A few people, takový ty duchové. Máš je někde postavený? Nemám. Jak nám to umírá ten King? Vážně všichni procházíte. Tak se podíval normálně, ale... Váže? Takovej duch fialovej. No, to je jedno. Tak to nebudu stavět. Myslím, že tohle asi rychle vykonat. Jo no. To to přišlo dobře, co? Taky. Jo, ale mě přišli, mám Balnazary a Dini. Tak jsem přehnal s tím jím kamen. To je to, co chci, aby se andu. Tako vážně. Procházejí tři vlny. To je hodná. To nemůže teda asi. Je to někdo, kdo neprochází od nás? Od nás neprochází Darkos, no. Takže ten asi projde light. Ale to je... Tam půjdali. Jaká upgrade to je ta zentíku, jakou? Jiné to a... Ty repiknu...
Asgard to upgradeujem. A je to easy. Teď si postavím tady kanibaly. Ty spelový a... Já Blivinka snažím se držet, ale... Nemůžu ho pořád držet. A pojďka, že mi nebude do jednotky? To je zázrak. Tak jsme to. To nezdá, oni ty grizzlyové jsou docela dobrý. Hlavně ty tvoji clockworkové to tankují, když tě mám slič. Hmm. Máš ještě někdo heal? To musí ingresovat level za to. Ještě někdo heal? Heal Kinga. Heal. No je, ne, ty Nikdo neměl asi. To je... Dáme ještě jednou? No. Jo no. Tak dejte jenom končit hru. Řekněte tomu, kde...